Já jsem Alpa. Já jsem Lina. A já jsem Dorsus. A my vás vítáme u naší první Gladiator Challenge. Máme tady zbraně, jednička, vařička, dvojka, obracečka nějaká, trojka, žež, trojka, palička na maso, čtverka, váleček a pětka karty. Hodíme, abych to ještě řekl, hodíme si kostkou, jeden hádá, ostatní, jeden říká, ostatní hádají, ten, kdo to neuhodne, hodí si kostkou, kolikrát, nebo čím dostane, pak hodí po druhé kostkou, kolikrát dostane šestka, zbraň není, takže šestkou se vysvobozuje. Tak začneš? Tak. Nebo mám začít? Tak já začnu. Tak jo, tak od nejmladšího, no tak, no tak čtvrtka, no tak. Co je? Na které řece je přehrada Slezská Harta? Na které přehradě? Na které řece? Na které řece? Na Odře. Na Odře, ty. Opava. Na Moravici. Na Moravici, aha. Tak to je dobré, jo. Začínám asi já. Prdele, jo. To jsem zvědavý. Hoci to sem. No a teď kolik já dostanu? Šestkrát, vole. Jsi tam. A opatrně. Au. Tři, pět, šest, au. Je to docela bolí, vole. A to je prdela. Počkej, no, teď si hned tyhle cvičí dostanu. Já si chci taky zasmát, vole. Matečkou. A kolikrát? Jo, jo. Dvakrát, vole. Dej jednu zkušební. Jednu zkušební. Málo. Víc? To je ta sena. No, tak jedno? Jedno. No. Trojka. No. Který pták je po štrosech druhý největší domestikovaný pták? Jakože druhý po štrosovi? Ano. Tyfo. Domestikovaný. Domestikovaný, jo. A nevím. Nevím, já stejně dostanu, protože stejně nevím. Já jsem tím špatný, ale teď se nemůžu. Nemůžeš, no, protože já nevím. Co to je? Morák. Kruta domácí. Tak je to pěkné, no. Asi až jste. Počkej, já nebo vyskych hledu. Myslím, máš. Čtvrtka. A kolikrát, vole? Pětkrát. Já mám oblíbenou zbraň, vole. No, ale je. Opatrně, vole, neznám mi prdel. Tři. Já do druhé půlky, jo. Ajej. Počkej, já vím, jo vlastně jo. Pětka. Karty? Karty. A ještě jeden gro. Jednu kartu, vol. A kolikrát ještě? Jednu kartu jenom. Tože. A kolikrát? Co? Třikrát, to je pořádně kartu zrovni, vol. A tref se. Dva, tři. Kurva, co to je, vol. Co to je? Co to dělá, vol. Po kom je pojmenováno divadlo v Písku? Po kom je... Po někom slavném určitě, jo. Po kom? Po kom je pojmenováno divadlo v Písku? Němcová. A ty? Nevím, vůbec. Ne, je to po Frančkovi Šrámkovi, jo. Ne? Takže, až čím dostane? Jednička, ale máš takovou mluvenou zbraň, a kolikrát ti zlámu prdel, krát. Dáme první zkušební. Au. Málo, že? Málo. Tak si máš tři, bro. Trojka. A kolikrát, hodím prdel, jak řekl. Oh, pětkrát, hodím prdel, jak řekl to. Ale je. Můžeš si to? To máme první zbraň, tak zkušební. Nic? Kolikrát, pětkrát? Tři, čtyři, pět. Nic? Já přitlačím, vole. Já přitlačím. Šest. Tak, já jo. No. Kterým ukazatelem se nezabývá demografie? Za A, počtem obyvatel, za B, úmrtností, za C, migrací, za D, HDP na obyvatele. Já dávám Bčko. Já ještě jedno, zapomněl, prosím. Kterým ukazatelem se nezabývá demografie? Odpovědí. Za A počtem obyvatel, za B úmrtností, za C migrací a za D
HDP na obyvatele. Já mám Bčko. C. D. Do prdele! Já jsem si tam myslel, ale... Do prdele! Čtyřikrát! Ej, proč já dostávám tolikrát, vole? Něžně, vole, něžně, jo? Ty blní, já jsem to byl. To nemá se, to nezvíš. Šestkrát, ty máš rád dlouhé věci. Čtverka. Jak se nazývá moravské nejvýznamnější poutní místo? Moravské? Teď mu ukážeme, jo, jak jsme ty blbí Moraváci, když to ani nevíme. Jak se nazývá moravské nejvýznamnější poutní místo? Radegast. Co mě je poutní místo, myslím? Což v Olomouci nějaký hra. No, kostel. A kostel? Dále hrát. Fakt? Je, je. Do prdele. Jedu. Do prdele. Užijte se. Oh, yeah. Mm-hmm. Ohoho, pět, kde? Tak, je ta zkušení na tebe. Ty, já to štípe. Tři, čtyři, pět. Tak, čím já dostal? Tři. Kolikrát? Jednou. Ale štípe, to tak se bude. Tak to už není. Ne, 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 tak já si tak, tak, no. Já! Jednička! Které z uvedených území nebylo připojeno k zemím koruny české za vlády Karla IV. Za A. Chebsko, za B. Horní Falc, za B. Za C. Braniborsko, za C. Dolní Lužice. Za A. Za C. Za A je správně. Dobré. Teď je nedostal. No ano, tam dostaneš, a to si vyberčím. Máš trestné, vole. Oh! Mal vyberu zbraň, jo? Oh, zbraň, jo? Já si pohled, když mi dal jednou, vole, jo? Šestkrát. V jakém roce byly zrušeny v Česku 10 a 20 haléře? Ty vole. V jakém roce? 89. 87. 2003. Ty vole, tak dostáváme oberná, vole, jo. Tak já si, ty vlastně jsi první sněž. Co? Zase já. Jo. No do prdele, kartama. Karty to. Tak karty. Pohoda. Dvouma kartama, ano. Pohoda. Počkej, čtyřma vlastně, to je krát dva. No tak čtyři, ano. A dvakrát, no tak jo. To já bych šel ty mostry. Je to fakt rukou, vole, ne? Čtyřma kartama. Čtyřka? Jo, čtyřma krát. Čet, ty už tím ještě třeba bolí, jo? Ty si vrčinky dostaneš. Pětkrát! No, prdele. Tam dostaneš. Ty máš jen výbornou zbraň, jo? Na dva. Ty. Ohoho! Pět! Hej, ale tam má Kasperská rána, vole. To narovnáme tu vařečku, vole. Šestka. Šestka? Jo. No, tak padla šestka, tak jako na jeho rychcu, ale tak pravdu se. No tak jo. No? A je. Z jaké písně pochází následující slova? No? V kraji znáš libohu milém, duše utlé, v čele čile, v těle čilem, mysl jak snou, vznik a zdar, a tu sílu vzdoru zmar. Vole. Já nevím, nějaké balady, vole. Karel Šapek. Karel Šapek, vole. Z balady, nevím, z balady nějaké, vole. Kde do nohy? Fakt? Cože? Ty vole, cože? Tak to je v prdém, prdém. Ale jsem tady si, rozkujte si. Jo, šestka, nedostávám! Oj. Co to bylo? Čtverka, vole. A kolikrát? Třikrát. Ty to je do tíle. Je taky bolí prcinka. Yeah.
Válečková. Válečková, trojka. Etologie je vědný obor zabývající se za A. ochranou životního prostředí, za B. chováním zvířat, za C. vývojem člověka. Jakže? Etologie? Etnologie. Etologie. Za A. ochranou životního prostředí, za B. chováním zvířat, za C. vývojem člověka. Za C. A, C? Tak ani jedno, vole, to Bčko. To, že? Jo. Tak si hoďte tím dostaneš, vole. O, dvojka? Třikrát? Čtyřikrát! No, tak nastav. No, tak. A jeje. La, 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 la. A ty? Ty si dělám víc. Jo. Pětkrát. Tři kartičky si dáš. Šest. Na čtyři, takže osmkrát. Tak jsem mu pěkně palil ty ruky, jo. Tak to mě nezapadl. Kde jsou hrůte? Tak vlažu, no. Já jsem ty, jo. Ty, já jsem. Pětka. Pětka, no, tak se zvědavý, vole, bez bord. Který český cyklista dosáhl nejlepšího umístění na Tour de France, když do týle dojel na celkově 13. místě? Kulhavý. Myslím, že kulhavý, ale to dole. Roman Krvický. No. V roce 2010. Ale to je dobré. Velká, zase. Jedno. Které v roce byla Československá republika oficiálně přejmenována na Československou socialistickou republiku? Nemáš tam ABC? Ve kterém roce? 1980. 1953. Kurva, nevím, to je. Skoro, 7 roků. Jednička. Šestkrát. Já jsem vatečko chtěl za to jako malý. Jedni, vole. Jedna. Jednička! Doufám, že hodíš jedničku, hodíš, že to hodíš šestkrát, ti to zopakuju. Který český velmož vyburoval z Telče renesanční skvost mezi českými městy? Počkat, cože? Jakže to bylo? Který český velmož vybudoval z Telče renesanční skvost mezi českými městy? Karel čtvrtý. To vůbec nevím. Někdo z Telče. No. Někdo z Telče, no jako. Jak se vezovali ti suchaři? Já nevím. Nevím. To je jenom něco řekni. Bože, na něco. Ne, není to ani jeden, vole, to za Zachariáše, za sebe, že on vám dává. Pětka, karty. Pětka, karty. Pětka. Jedna. Takže jedna. Dvě. Ale... A teď
Jedničkou, a kolikrát ti mám prdel? Pětkrát, no? Jako řeknu ti to, ještě mi to bolí. Takže tě to aspoň bolí piče tak jak mě. Šestka. Kolik kilometrů má dálnice D1? Tolerance 25 kilometrů. Tolerance 375. 250. 298. Když říkáš? Ale 375. Tak pojď. Takže já jsem blíž, vole, tak to dostáváš. Ale tolerance 25, takže dostáváš. Tolerance 25, takže dostáváš taky. Dostáváš taky. Jsi první. Jsi první, vole. Pětka. Karty. Jednou, jedna. Šestkrát. To je ještě zvláštní ty karty. Jaký má? Jednička. Ale... Čtyřikrát, jo. To jsme taky. Ale když se to. Jak to pleska. Čiže to je skoro narovnáno. To si musím vzít. Tak asi to už ukončíme, tak já vám děkuju, že jste se podívali a jestli chcete, tak tam zanechte like, dejte odběr klidně a pokud chcete v tomhle složení, v jakém jsme teď, tak napište dolů komentáře, že chcete další Gladiator Challenge a pokud tady bude 100 lajků, tak uděláme další Gladiator Challenge. Pokud ne, tak asi ho neuděláme. Ale jestli budete chtít, tak buď zanechte 100 lajků a nebo napište ho dolů do komentáře. Já se s váma asi pro dnešek teda loučím, ještě mi bolí prdel. My se s klukama s váma loučíme a čau.